Tak čau, tady je taky Michal, vítám vás u 79. dílu mojí nekonečné série a v tom tom díle budeme pokračovat, jak jsme měli skončili, čili to znamená v prozkoumávání těla těch jeskyní. Vůbec jsem nehrál za kamerou, čili je to tady přesně tak, jak jsem nechal, to je dokonce nějaký sněhový maso nějakého zombíka, kterého jsem zabil a já si tady ale ještě tak pouštím stopky a dneska máme úterý 21. dubna, 9 hodin dopoledne, zase mám odpadly dopolední cvika, čili jsem jdu do školy až někdy kolem čtvrt na 11. Tak, já se pouštím. No ta ne, půjčím si F5 a zbudu si tady to maso, pokud to půjde. Aha, už mám plno. Čekaj, mám pak plno už. Ale to je jedno, já tady nechám, já nepotřebuju. Aha, no to je jedno, když já bych musel tady co udělat. To je jedno. Tohle železo dokonce tady i je. A rozhodl jsem se, že nejdřív si půjdu teďka vytěžit tu část jeskyně, kterou jsem prošel minule už. A teprve potom půjdeme zase někam dál a koukám, že já už nemám místo, čili máme kapťák, protože ti vyhodíme šutry, pak se pro ně vrátíme. Uděláme si nějaký ty bloky uhlí. Zahají. Oni se nám hnedka místa. Děláme ze všeho, ať máme nějakou možnost taky ještě. No, asi 43 zase. Ne, já jsem to chtěl dát, dej mi to. Tady mají víc toho, že mají to. To je lepší. Výborně, ale ten krafták si beru s sebou, ten bych tady nerad nechával. Jdeš se mnou, chlapče, pojď. A mám tě. Tak jo, odkaž my jsme to přišli, tady jsme nebyli, či já to vám nechám nakonec tím malý. A vrátíme se zpátky, že vím, že tady byly nějaký diamanty určitě. Vím, že to tady bylo celkem dost, takže tady skočíme vytěžit. Je redstone, to si pamatuju, tady taky bylo hodně. Co moc nepamatuju, přece jenom, to, když jsem to video točil, bylo ještě minulý týden. Zlato tamhle je, výborně. Přišli jsme tamhle moc okay. Rád bych ale, aby mě spadlo dolů. Pojď, sakra. Tam skočím. Hele, diamanty další, výborně. A necítím se tady moc bezpečně, my to polejeme. Stejně jako tady. To tady teďka malinko snadné, ale to je jedno. A přišli jsme tady docela těsně. Těch diamantů vím, že tady bylo víc někde. Tady byly myslím tři naleziště. Diamantů. Pojď. Ježiš, výborně, železo. Další železo, co je tady, jo, tady jsme těžili to uhlí. Teďka odkud jsme přišli. Mám pocit, že tu odsud. A tady toho ještě je. Jo, jasně, tady je další matroš. Nejradši našel tu druhinu, odkud jsem přišel a tam zase začal. Jo, jasně. Tady už si opamatuji, dáme to zlato. A my jsme se potřebovali nějak k tomu zlatu dostat, pojď. Nějak to zkusíme tady přepát. Ne, ne, ne. Nechci dolů. Pojď, jedno, druhý. Sakra, nedostal se tam. Pojď, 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 pojď. Dobrý jsem tu. To za to chci, to bude moje. Výborně. Teďka jsme přišli tam odsad někde. Pojď. Dobrý, zachránili jsme ten pád ještě. Teď jsme ho vymanévrovali.
Teď se mi ale nepodaří dostat nahoru, ne? Pojď sakra, museli jsme spadnout tak dolů. Pojď, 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 když jsme tady docela, my se nějak, nějak museli dostat tam nahoru potom možná. Sem. Aha, tak tady jsme nebyli. OK, ale můžeme to tady prosvít. Ale kde jsme tady přišli? My jsme možná přišli z té druhé strany, co? Tady jsem říkal, že se potom vrátím, já jsem to měl těžit rovnou. Čili my jsme přišli tady od z té druhé strany. Jasně, tady od jsme přišli. Teď kam? Asi rovně. Doufám. Minimálně je tady to železo, který si můžeme vzít. Pojď želízko, hezky ke mně. Spálím tě, využiju tě. Tak, tady je rovně to uhlí. Teda to jsme šli tak minule daleko od ty trhy, že jsme to natěžili. Mně přijde, proč jsem to minule natěžil. To je jedno. Proč jsem to minule natěžil vůbec? Vždycky si tady na to, vždycky si těžím všechno a tady jsem to minule takhle nechal. Takový množství? Jo, tady jsme v trhlině zpátky, výborně. Já se můžeme vrátit zpátky a i kapitulovat nejdřív tam u té lávy. Mám nějaký dřevo ještě? Mám, ale už moc ne. Na torčky potom. Za chvilku mě zase dojde. Tak já zkusíme to projít tady, tu stranu. Nebudím projít, čili se hodíme šurta, nebudu se projít na torčku. Jo, tady nic není, OK, ale aspoň to máme prosvícení a víme, že tady nic není. Pojď nahoru, tam je nic, ne. Čili jdeme dál. Tady někde, co ještě tady dole, mě taky on zajímá. Tady dole. Jo, počkat, nechápu. Jo, tady jsme, tady jasně, už vím, kde jsme. OK. A nejdřív půjdeme sem dozadu, že tady byla myslím ještě ta jedna trhlinka menší. Jo. A jsem se přesně chtěl dostat, protože tady se ještě táme témat. Sakra. Musel jsem mu tu vámu škrtnout. A je to udělal za celkem, ne? No dost, není tady nějak extrémně velký množství, ale málo tady taky není. Ne, už mám zase plno. Z čeho pro boha? Taky hodíme to maso, to taky nepotřebujeme. Máme dost vlastního jídla. Takže jsme tady museli s nějaký schnilý maso, ubohý škaredý. Už tady nic nahoře není. Máme to. Není jeskyně? Je tam jeskyně. Tady tam jeskyně. Proč to má napis tady dole? Ten se od mníška taky bere, jelikož... Koukám, že na něj zase nemáme místo. No nic, pozbíráme, co se nám vyjde. Co to mapy? Co s tím mapy zem? To uvidí zase tolik máme. Já tady asi vyhodím tu hlínu. Jiná je mi taky celkem v prdu, mám jí dost. Ale za to, a tady jsou ty, jo, tady jsem byl těch diamantů. Jasně, vezmeme tady to, železo, sakra. To jsem si hodně spálil toho železo, fako. Jsem si ho hodně spálil do prčic. No nic, vezmeme redstone, aha. Ale něco jsme vzali, výborně. Ne, moje torč. Nej, to uhlí má ho cenu. To bude dole láva, ne? A dobrý, vzali jsme něco. A my další, ale to se mi fakt brát nechce. Za to vykryskovat se mi nechce. To je ještě jeskyně nahoru. OK. Ježí, to vezmeme tady. Uhlí. Jo, to je tady to. Jasně. Tam je ta jeskyně, co? Tak se možná na chvilku dostaneme. To možná povede tamhle vrchol, nebo vidíme. Co je tady? Redstone? Měl se vejde redstone do inventáře. Tak co teďka? A, hodinu další, tak šutru, já těch šutrů mám zatím, zase zatím dost.
A měl mám hodně nepředpálenýho. Já jsem mu tady bude dávat, vlastně. A tam ještě že za to. No to se mi úplně přijít nechce. Ne, toč. Pěkně je to minulo. To tady teďka zatarasíme šutra, má by to je takové tolik dozadu. Vlastně jsme tady odkoupat ten obsidian, já to za to chci. Toho za stolik nemám toho zlata. Výborně. Mám ho. Paráda. Mám nějaký diamanty? 14 už dokonce. Co se děje, pane bože, měl si přijde SMS, ale mám takovýto hnusný určení ve sluchátkách. Není tady ještě něco? No, asi není. Co se děje, pane bože? Tak jestli nemá přijít SMS, jako už někud nepřijde. Spíme tu vodu. No, už přišlo konečně. To mám ještě další. Omlouvám se, jestli to slyšíte, bohužel se nedá nic dělat. Pane bože! Tak já tady to nesnáším. No, už je to přestalo se, na chvilku. Teďka, co jsme to tady chtěli ještě? Jo, tady je to maso, čili jsme hodíme tu poslední toč, klidně. A uděláme si další. Samo hlavní místo v inventáři teďka díky tomu dřevu. A už jich moc nebude těch točí. No, no. No, no. Už jich moc není, sakra. A tam byla ještě dole sketch, jdeme ještě nejdřív tam. Tam můžou být ještě nějaký diamanty, tady je asi nějaký to diamantový patro. Kde byla tady sketch, je tady. Tak odpervy. Kde to jsme? To se bugí nějak do šutru. Další láva. Ta láva je tady celkem nebezpečná. A hlavně je tady strašně moc. Jedno, jenom opět. Zase plno, pane bože. Už nevím, co mám vyhazovat, tak další šutry, no to. Není těch šutrů tak trošku líto. Přece jenom. Kdyby se někdy mohli hodit, ale bohužel. Co je tady? Tady další jeskyně, oh my god. Když mám aspoň ty perle. Tak pojdeme. A pak tam jsou ještě hezky nějak vzadu, to už tak pojedu za kameru. Jo, hodně zlata tady je. Tady je zlato, tam bylo zlato. Tady je železo, tam je vzadu železo vidím. Pak tady je dál cesta dolů, hodně vody tady teče, jednu vodu zacpeme určitě. Co tam je, tady je chodiskyní, tady je fakt nějaký velký komplex. Redstone, jsou tam nějaký diamanty, nejsou asi. Ježiši Kriste, kde ta voda všude teče. A máš úplnou nějaký dám. Ne, tu voda. No, když je tady bude zase láma. Hlavně, tady vezmeme to uhlí, tak možná bude láva, není. Tak pojď, vezmeme co tu je, a jen kopat. Jo, a tam už je láva. A tam to se mi tam nechávat, nechce ty kousíčky, sakra, jsem si tam teďka spálil. Hele, paráda. Tak pojď, vezmeme ty. Těch padlo teďka dost. Výborně. Ty mám tady trošku strach, tak pokopat.
Je to tady zase, no, viděli jste co? Ty to tady je teďka těch diamantů, já jsem si možná mohl počítat kostky. Schválně kolik? Wow, 49 diamantů, pěkně. Co vyhodíme teďka? Zase šutry? OK. Těch šutrů je mi malinko lítá, abych se přiznal. Je tady takhle nechává, sakra. Kolik máme to uhlí? Na bloky nám to asi nevystačí, ale můžeme se pokusit a sebrat aspoň nějaký ty šutry. To je problém takhle, no, že prostě v tom inventáři není místa. No. Tak to... Pojď. Další. To znamená, že tak těch bloků. Odstupu. Tak a to už nám nevíde, takže no. Hop, aspoň máme zase nějaký místečko, pojď. Odběráme ty šutry tady. Co je mi jich fakt líto, je tady nechám. Tak, máme tady ten krafták, ten určitě. Ty šutry. Tady se bojím, že byla láva. Ku podivu není. Čemu se hodně divím, ale to je jedno. Jo, tady to polejeme. To je jak jestli někdo chtěl souřadnice tohohle komplexu, jak jsou takový. Už se teďka uvědomil, že byste se někdo chtěl zajít. Když tak si pojďte na minulý díl, tam jsem kopal chodbu v Branchminu, stáhněte si safe a vykopěte si již tak tu chodbu a dostanete se přímo i do trhliny. Je ten opuštěný důl, do kterého taky někdy zase zajdeme. Já už mám plno i na železo. Možná si hodím ten krafťák, ale tam by se ještě mohl hodit. Já hodím těch 12 čutů. Nechám si nějaký staky. O, ty hodně, mám se tam zaučil. To by nebylo dobrý. Tma. Bože, tady toho je, jako jich mám natočil 17 minut, takže máme čas. Výborně, konec, výborně, to jsem si přál. Takže další chodba je prosvětlená, můžu ji prohlásit za bezpečnou proti monstrům. A jen pokračovat dál, hudba nám pěkná hraje, to je pohodička. Ty toho je. Tak schválně, 35 zase. Nepřijeli, to nechává tady ten shooter fakt. Ježišmarja, tak si uděláme ještě bloky z redstoneu. To je taky možnost. Bloky z redstoneu, to by taky mohlo být teoreticky přímo na plný stack, když tak na to koukám. To je těsně, mě to nevíde, sakra. Ale co, jak to nějak rozstřídíme. ...630 už jich máme. A až tak nám to nedá. No a tady ještě 8. A to už nám nedá, ale máme aspoň zase místo nějaký. Kde tady vezmeme ještě tohleto? No ten redstone jsem úplně zapomněl, z toho jdou taky ďábloky. A taky jsme to už neměli málo toho redstoneu. Ach, tady. Já věděl, že jsem ho tady někde viděl na stropě. Tak to takže pěkně pěkně přepálíme, využijeme, spálíme. Přece jenom k tomu seš. Za chvilku mě stejně dojdou točky. No ještě máme nějaké. Já se sám na kterého podělal staku. Tak jsme přišli tady ze zhora. Výborně. Tady už jsem ještě na druhé straně chodba někde. Ne, přímo tady. Jo, tady to je. Odsaď jsme přišli, a tady jsme někde přišli ze spoda, tuším. Jo, tady. Aha, tady už jsme někdy byli. Jo, tady byly ty diamanty hnedka na začátku, jasně.
Tak to je dobrý, že se nám to takhle pro... že se nám to takhle prolnulo pěkně. Počím to? No, jsem ani nemusel skákat, ale to je jedno. Výborně, a teďka... tuším, že... já byl ještě vzadu jeskyně, já to si mě nechci úplně nechávat, ne? Neprozkoumaný. Tak já tuším, že se nám šlo do nich tady, tudy. Počkejte, to bylo tady. Co je to tady to? Co to tu zase je? No, jeskynka. Jo, tady je ten štěrk, jasně. A našli jsme za to, našli jsme redstone kvůli tomu a tamhle to ještě naštěstí vede jít dozadu. Škoda, že v 1.8 nefunguje X-ray. Docela rád bych se podíval potom nahoře, kolik jsme toho tady prošli, to nebude málo. Ježiš. Chce hezky ti vůbec tak kleknu, pane bože. Tak, jdeme dál. Tady je další redstone, hodně redstone. Ty tady to je náleziště. Jedna kostka, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá. Sedm jich tady bylo. Jo, a tady jsme taky byli. Jo, a tady jsme začínali. Tady jsme začínali, jasně. Výborně, našli jsme to. Čili tam si budeme pamatovat, že tam jsme začínali dnešní díl a končili minulý. To je dobrý. Pojď, vytěž to. No to ne, vytěž. Prosvětli to, teď se mi to asi načítá. Mám pery. Tohle to zavřeme. Ne? Čtyři. Já se vlastně můžu udělat takhle, ho? Ale jenom takhle ještě. Výborně. Pak to je dál. A tady jsme taky byli. Jo, tady jsme zase tady. Tady je kukalkový rozcestí velký tamto dole. Tady nic. Tady jsme někde zastavili tu vodu. A co je tady dozadu? Železo nějaký, uhlí, co je tady to železo, tak jdeme zase těžit, tak zase to vytěžíme. Jo, tady jsme ještě nechali, takový trošku kličkovatý dál, když to tady to bylo. Tak, dáme to mít, dneska to vytěžíme tady ty jeskyně, do prčic. Fuh, já jsem úplně... A tam si pro to tady mohl respawnout a to nechci. Tady jsme byli, ne už, nebyl ještě. Čili jsem taky někdy pod, čili jsem potom taky. Hej, teď nás to ještě čeká, tady to je velký fakt. Ty jo. A když jsme to jak to začalo, že jsme našli jenom tu trhlinu, kde bylo opuště jdu. A to ještě z té trhliny různě vedou cestičky. Ty jak jsem úplně protáčel panenky, když jsem ukojitil tady ještě a to už tak už projdu za kameru. Je na další díl těžení, to už bylo zase podle mě moc. No i co bylo ještě dělat v příštím díle. To je ještě čas. No když se zase taky k tomu natáčení dostanu, teďka fakt nemám moc času na natáčení. Či já nevím, když se k tomu zase dostanu. Mám natočení o 23 minut, za chvilku budeme blížit zase ke konci. Toto hůví tady teďka je. Wow. Prvně jsme tu. Co zase tady to dá? Ty další jeskyně, no to snad ne. Kom tady těch jeskyní je, pro boha. No, redstone. Lapis. A bereme jiří redstone. No, nechci se tady prodit hodinu, hop. Prosím, jsme hnedka na konci. Cok. A máš utrum, já ti dám. Vodohloupa.
Tady je konec, ne, není ještě nevíde. A diamanty, výborně. Všechny, všechny. Dáme dneska stack diamanty? Mohli bysme. Mohli bysme natěžit stack, co je na to? Dáme ho? Takže kolik je máme? 49? Pojď. 53, no jasně, tady jsou další. 59. Těsně, těsně, ale podle mě dneska ten stack dám, myslím si. Věřím v to, že bysme ho dneska dát mohli. Mohli bychom dát ten stáček, no? O, tady to dočkujeme, tady to teče někde tady, jo, tady to teče. Máš utrum, umři voda. Ha, umři voda. No, kde jsme tady? No, už jsme ještě nebyli, či tam půjdeme. Zase plno? Oh my god. Co teďka? Čeho máme hodně a nepotřebujeme to diamantů. Ne, fakt. Jedna, dva, tři, čtyři, tyjo, to je zase málo. I toho redstone je málo. Vidím to asi takhle, no hod. A co je tady nahoře, ale jsme ještě nebyli na druhé straně? Jasně. Další hodně velká spletitá jeskyně. No, přímo na železo, tak to. A znovu to železo. Máme, výborně. To asi nahoru nikam nevede, co? Nebo vede? Vede. Teoreticky tam možná mohla být. Počkej, tady to je zase nějaká trhlina, tam je to takový šír. Dlouhý a vysoký. Ale teď jsme zase v nějaký trhlině. To je takový divný, ale jsme. Jo, a tam jsme ještě nedošli, ne? Vlastně, ani nevím, kde jsme tady byli. Jo, už nevím, tady na to zpamatuju, tady jsme šli dolů hnedka. Proto jsme to tady neprošli. Jo, jsou to takový proud uprostřed, ne? Přímo. A tady něco ještě? Tam je láva zdáli, svítí. Jo, už myslím, že to jsou diamanty, jo, a to je právě. Ještě diamanty taky vidím všude. Zase mám místo. A mohl já bych si dali na mě možná brát fortune a stačilo mě pomalu už normální. Tak. Pojď diamanty tady za tou hlavu. Vyplatí se vychodit na druhou stranu? Je to nějaká železo. Ne. Tak možná i nechám. Tady to si rozhodně vytěžím a tam proto železo se mi nechce nahoru. Zbytečně jsem tam ještě usama na euro a kolem ty lávy a to se nechce zbytečně ještě tak kvůli tomu přijít. Ne, se skoro s takem diamantů. Nic. Těžíme, došlo mě, no a dojde do mě ještě točky, no to je výborný. No co, tak prostě až mě nejdu, pak mě dojdu a vrátím se zpátky. Když ta už opravdu nevím, kudy se do té trhliny jde. Hele, tady už jsme někdy byli, ne? Prostě mě jsme tady už byli. Jo, výborně, tady už jsme někdy byli. Ale teď vůbec netuším, kde se dáme nějaký rozcestí, já se vrátím zpátky, vytěžíme zase něco. Tak, tady bylo to akorát železo. To myslím, že se toho tady udělal víc. To je jedno. Jo.
jsem se kam to zaučil, jsem tam zaučil ty dva věce, tady ještě. No a co se pojď torč. Ještě tady toho ještě je. Pro boha pomoc, já už tady nechci. Už tady nechci být. Už tady jsem. Kolik mám natočeno? Skoro 39 a 20. Tady je redstone, ten určitě ještě vezme, ne? Tak pojď. Kapče. No, to jsem udělal pěknou chybu, že jsem kopal vodce. 1, 2, 3, 4, 5. Mně to nevíde. Kde je ten další věc to? Tady. Já dělal jsem ho tady někde vidět. Tady zase pojďme tady tu blbost, mám udělat se další torč. Lapis. A tady jsme to pěkně obešli, čili tady to je dobrý, to máme prozkoumaný. A došli mě kompletně torčky, výborně. A nemám dřevo. Ještě lepší. A ještě takovýho toho tady neprozkoumanýho. No jest, tak já to asi udělám jednoduše. A tady prostě půjdu, co uvidím, to uvidím. No, a už nevidím. Tak OK, tak jde zpátky. Ale to, to. A uhlí. Paráda. Tam se ještě proto skočíme rozhodně, jako. Co se mi to nevejde do inventáře? Pojď. Tady vezmeme to i touhy jedno. Chudák sám tam má to jedno. Už jsme ho dali pěkně do party. Je to za to tady? Teď tu ještě já bych se potřeboval dřevo, protože já jsem si toho dřeva nevzal víc. Kolik jsem si ho vlastně vzal moc ne, pro mě celý půl, tak. Ty nic nevidím, počkejte, zkusím zasnout. No, malinko lepší, ale to je stejně moc nic nevidím. Vidím zhruba obrysy, no. Mám to popsal, tady je láva. A my vidím redstone u ty lávy. Čili pro tam ještě zajdem. A teďka pomalečku zkusíme najít trhinu zpátky. Trhinu, která nás dovede k benchmainu, který nás dovede domů. Co to ještě vyhodíme? Pojď. A já to redstone stejně nevezmu. Tak, už ho vezmu. Železo tady ještě vidím, takže to ještě vezmeme. Sám ještě vejde snad, ne? Kde je železo? Možná ne, už dva staky. Tři staky už máme, ty vidím, uvidíme, jestli sám vejde. Nevejde. Máme tři staky. A já poberu, co půjde. Já nic nevidím pro boha. A tady další album, co zkusíme mrknout? Přišli jsme na něco, na té hvíne. Oh my god, tady to je fakt ještě obrovský. Počkej, odkud jsme to přišli. Ta už je na trhu zpátky, jo, tady je to lava. Máme redstone a ten už prdím. Odkud jsme pro boha přišli? Tady odsad. Já tamhle to svítí v zámě. Stejně, že jsem si neudělal, že jsem si nevzal víc toho dřeva. A teďka stejně zkusíme najít tu trhlinu. To bude prča ještě. Jo. Tady si to pamatuju, tady jsem vám do toho zahučel, co je tady v zámě. Uhnutá láva. Tady to železo ještě vezmu. Navíc už jsme si tady na ně udělali to místo. Tak to vezmu. Ne? Jo, odkud jsme to vlastně přišli? Tady odsad? Je to možný? Tady jsme byli nahoře, jasně, tady si ho pamatuju. Jo, a tady jsme začínali díl. Čili trhina by měla být všim někde tímhle tím směrem. By mohla být trhina. Tak máme natočeno 34 minut, čili se akorát vrátíme a půjdeme zpátky. Půjdeme domů. Jo, tady, teď tudy musíme jít. Půjdu teď, tudy. Au, tuším. Tuším, že tudy bychom měli jít. Jo, a tudy přesně ne, protože tady se pamatuju moc dobře. Čili kudy?
Kde jsou ještě, kde ještě cesta? Že by tady tudy? O, tak tady možná. Tudy ne? Asi ano. Jo, tady se pamatuju, že jsme naspávali tu vodu jednu. Tady by teďka někde před námi se měla otevřít trhlina. No jasně, jsme tu. My jsme ani došli do konce. Já tady ten opuštěný důl. Jasně. Jo, a tady někde by pomalu měl být branch mine, tady u těch šutrů. Ha, a tady je branch mine, ok, takže jdeme zpátky. A kdybychom měli ty torčky. Já bych tam ještě procházel chvilku. A co, jak já tam ještě tak pojdu za kamerou. Uvidím. Asi to pojdu za kamerou. Tam byly dva díly těžící, čili v příštím díle zase dáme něco odpočinkového, tak to projdu za kameru a uvidíme. To já všem že jsem se na celou dobu musel dojít. Probál, nehraju na písku. Já celou dobu hraju na písku, ještě tak to se omlouvám. Já jsem se totiž něco zkoušel v kreativu, v svém kreativním světě a tam hraju na písku a já jsem to zapomněl přepnout. Ježiši. No i tak jsme si tady aspoň takový pohodový těžící díl, že nám tam nic nalezlo do zadku. No prostě už mě ubírá jídlo. Ach jo, to se omlouvám, ale... Tak, a teď jsme v branch mine na začátku, OK. To se fakt omlouvám, ale bohužel... Pak říkám, dál jsem kreativní a já jsem stop teď, no, já jsem začal natáčet. Jo, jsme nahoře, a je zrovna den, tyhle, to ještě stí, kde je slunce. To ani za chvilku bude zapadat, ne? No jasně, ale akorát nám to vyjde, čili to... Čili si skočíme uklidit do výpalovny věci. Určitě ty tři a kousek taků železa, nějaký to zlato. Kolik vlastně máme toho zlato, jenom 630. Takže zlato sem dáme, železo, ještě železo tady. No a klidně i ty všechny šutry, jenom 300, když jsme si odnesli. To slovo, to slovo. A jaká skutečně okolí tady? Tyjo, to je hustý. Hop. Hop. Takže... Uklidíme redstone. Jo, co se mi nevejde. Čili se uklidíme ten redstone. Zkusíme to rozložit, ty vole, to bude hodně. Uhlí, možná to dá na další, určitě nám to dá na další nějaký bloky. No, my jich máme tak, přesně. Tak, hudba nám pěkná hraje. Staka 44, další. No nic, uklidíme lapis. Já jsou drážkovi tady. Lapis. A to se vyjde akorát, koukám diamanty, ba. Wow, těch už je. No tady ještě lapis, počkat. Ne, jsme se nedohodli, tak to uděláme další bloky. Toho. A ti uklidíme, co se sem vejde. Uhlí se sem vejde. Ty bloky, no ty nevím, jak se sem vejdou už. Není je takhle. A těch bloků už je. Tady to ne, tady to je nahoře obsidian, ale ty opět zase koliká to uhlí má. No nic, uklidíme krafták do dřevěných výrobků. A ještě určitě uklidíme nějaký ty bloky redstone. Já mít málo místa v trubách. Tak bychom někdy měli nazvečovat tady ten sklad, už tady bude skoro rok, někde na konci července jsem ho tuším dělal. No.
co? Akorát tam to přišlo na vidě. Sakra. Jsem si myslel, že nám to přesně vyjde na 16, nevíde, už. Pojď, ať mě nic nezbyde, to by bylo úplně nejlepší. Kurňa, potřeboval bych jeden, sakra. Jeden bych potřeboval. Tak to uklidíme, uklidíme to takhle. A máme uklizíno. V inventáře si dáme hezky perly. Tak to. Tak dojíme se. Podle mě bude teďka noc, čili se ještě portneme domů, aby jsme se vyspali. Protože na 100% bude noc, no i to říkám, že je noc. Tak, pak se portneme na rozhlednu, rozloučíme se. Ale pomaličku konec. Máme natočení teďka hodinu stopkách 40 minut zhruba. Pojď, spi. Zombík. Dva zombíci dokonce tam byly. Ještě si skočím rovnou do Iron Golf. Počkat. Už jsme tady. Já už vím, že... Jo, to jsem vlastně ničil už tu cedulku. Jo, a dal jsem se novou, nevím, jestli jsem ukazoval tady pustý střechu u Kravína. Možná v příštím díle se tomu hnedka budeme věnovat. Je to takovej nemoc složitý úkol a přece jenom, ať už máme taky ten Kravín kompletně dokončený, já jsem říkal, že jsem ho dokončil, že jsem ho dostavěl, ale on ještě poprvé dostavěl jeden, než tam tam chybí ta střecha, čili to uděláme ještě po střechu. Děláme střechu a... Tady mám třeba čtvrtnou, kolik toho je tady? 30. Tak. No, ta rozhodná moc se vypadá celkem zajímavě. Tady má takový zajímavý to, jak jsem tenkrát vymyslel. Zkoušel jsem udělat kruh. No, nakonec kruh teda jako... Tady moc nebohatá, to je jedno. I mně se takhle líbí. Jako. Není úplně ošklivá ta rozhodná, jako líbí se mi. No vlastně... V baráku hnedka druhý díl, který jsem, měl jsem stavěl barák a další jsem stavěl rozhlednu, tyjo. Byly první dvě stavby tady na tom světě. Barák a rozhlednu. Nic. A pojď. Hop. Kdo lidi, jak já teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo a... Pokud to ano, tak nezapomeňte navštívit moje Facebook stránky na adrese www.facebook.com/gorovavidea a tohle pro dnešní díl bude všechno, já vám ještě jednou poděkuju za shlídnutí a zase někdy, ahoj.